Rychu, jak bys si zhodnotil dnešní pohárový zápas? Pozitivně, postoupili jsme, dali jsme 4 branky, takže pozitivně. Kdy se ten zápas lámal, protože poločas byl 0-0 a vypadalo to trochu nervózně, to utkání? To hodnocení tvoje, bych řekl, že koresponduje s tím jim. Myslím si, že v první půli jsme měli dobrý vstup do utkání, tam těch prvních 10-15 minut jsme byli hodně aktivní, pak jsme to opustili a nevypracovali jsme si prakticky žádnou brankovou příležitost a je potřeba říct, že ve druhé půli nám pomohla ta penalta a pak už jsme byli lepší. Co říkáš na terén a zázemí, který nás tady čekal v Prostějově? Já myslím, že je druhligový a to si myslím, že nebyl ten problém. Problém byl někde jinde. A Prostějov jako soupeř, kdyby ho měl zhodnotit okem trenéra, tak jak by zhodnotil? Zajímaví hráči. Určitě jsou tam hráči, kteří do budoucna jsou zajímaví a je potřeba je sledovat i do budoucna. Bylo vidět, že jsme trochu protočili sestavu. Bylo to spíš s ohledem na nepovedené utkání se Slaví, anebo i s výhledem na blížící se další zápas na Moravě, vlastně ve Slezsku, kdy v sobotu jedeme na Baník? Máme široký kádr. My, když už jsme se dozvěděli o tom losu, tak jsme okamžitě řekli, že chceme hrát, že prostě máme dost kvalitních hráčů a že chceme dát šanci i ostatním. A myslím si, že se ukázalo, že ti, kteří nastoupili dnes, tak tu svoji kvalitu mají. Jenom škoda, že jsme nebyli víc aktivní v té první fázi, v té první půli, potom úvodu a že jsme malinko upustili ty aktivity a že jsme to nastartovali až po té penaltě.